Hned dvě zajímavé výstavy připravilo na letošní prázdniny Tachovské muzeum Českého lesa. První se jmenuje Z minulosti do budoucnosti. Konkrétně tato expozice může návštěvníkům posloužit i jako tip na prázdninový výlet. Představuje historický park v Bernau, ale i ten nový projekt, kde my jsme partneři Archeocentrum Čechy Bavorsko a ten vývoj v čase. Takový milý bonus je, že už třetí sezónu lístek do muzea v Tachově je zároveň, potvrzení lístek do muzea v Tachově je zároveň slevou na vstup do archeoparku v Bernau, takže, nebo do historického parku v Bernau, tak si myslím, že tady trošku zjistit, co tam můžu vidět a pak se vyrazit do Bernau podívat, tak to je pěkná prázdninová nabídka. Historický park v Bernau je unikátní nejen svojí rozlohou, je největší v Německu, ale i celkovým zaměřením a koncepcí. Není to, že by se tam ukázovaly autentické předměty z historie, ale archeologové na základě toho, jak nacházejí ty autentické předměty, tak tam rekonstruovali obydlí a různé hospodářské budovy z raného středověku. Teď se teda posouvají až do vrcholného středověku. Většinou se snažili tam použít i ty historické techniky. Někdy se tam člověk může setkat i s lidmi, kteří se tam nějakou dobu pokoušejí v těch autentických podmínkách autenticky historicky fungovat. Druhá prázdninová výstava má název Loutky z Domažlic. Tvoří ji rozmanité loutky z přelomu 19. a 20. století, ale i mladší. Loutky většinou pocházejí z vesnických divadel, která na Chocku v minulosti fungovala. Ale zároveň, tak jak bývá u těch prázdninových výstav zvykem, jsou to i nějaká interaktivní zastavení, kde si děti mohou vyrobit loutku z kapesníku, loutku z dřívka nanukového a dokonce si zahrát i stínové divadlo. Obě výstavy budou v muzeu až do 1. září. Navštívit je můžete třeba v rámci barokní klášterní slavnosti, která se tady uskuteční v pátek 12. července. Bohatý program, ve kterém by si měli najít to své děti i dospělí, bude probíhat od 17 do 22 hodin. Smyslem je dostat se chvíli mentálně do období baroka, ochutnat nějaké jídlo, které se v té době jedlo, očichat nějaké vůně, které v té době letěly a že to teda byla síla, ale když se ty lidi neměli, tak to jinak nešlo. A poslechnout si hudbu, podívat se na divadlo. K dispozici budou například také ukázky lukostřelby, probíhat budou prohlídky klášterního kostela nebo varhan. Lidé budou moci navštívit také varhanní koncert, představí se Adam Viktora, který rozesní naše slavné tachovské gertnerovské varhany a z toho koncertu ten zážitek pak umocnit večer v 10 barokním ohňostrojem. Ale člověk může přijít na kteroukoliv část toho programu, nemusí to nutně být od 5 do 10, tak jak ten program probíhá.